Je zajímavá věc, abychom se podívali, jak lid toho srbské části Balkánského poloostrova, včetně mojí 50% srbské rodiny, jak fungovali, co dělali v tom 19. století, jak to začínalo. Začal bych tak trošičku jako významný strategický místem byla Krymská válka, kdy Evropa vlastně bojovala proti Rusku, Rusko bylo poraženo. Takže tím pádem trošičku Srbsko ztrácelo svoji hlavní ochránce na východě. A teď důležité je si uvědomit, že v té době došlo k určité změně v dynastiích. Karadžordževičové Alexandr, ne král Alexandr, ale kníže Alexandr, po něm přišel velmi schopný Obrenovič Michailo. A v té době tam působil, a to si poměrně dost málo lidí uvědomuje, významný český právník moravského původu František Zach, který pomáhal organizovat srbskou armádu. On zařídil jakousi dělostřeleckou školu a potom spolu s ministrem vnitra spolu účinkoval při tvorbě Garašaninova načertania, které mělo fantastické heslo Balkán balkánským národům. A to heslo bylo velmi pokrokový a ti, co mu říkají, že byl jenom pro srbsky, to není pravda, hlásal osvobození Slovanů, který se ještě tak striktně nehádali a nedělili, jako to přišlo potom pod vlivem Rakousko-Uherska, částečně Vatikánu, Německa a podobně. Krymská válka znamenala veliký nakonec vítězství Turecka, kterému pomáhala Evropa. A do té doby přichází Kyjevu, že aby zamezili úspěchům slovanského obyvatelstva, tak v té době nastěhovali dost albánských rodin do oblasti kolem Vraně v jižním Srbsku, a ty měli představovat hráz a takovým způsobem se tam dostalo mnoho albánských rodin z takových agresivních, které potom představovaly obtíže pro tamní srbské obyvatelstvo. Další bod byl velmi významný, byla veliká válka, problém blízkého, nejenom blízkého, ale normálně východu, kdy začalo to povstáním v Hercegovině a potom mu přišli na pomoc pochopitelně Srbsko a Černá Hora a pochopitelně už Rusko, které se zvetilo po zlé porážce během krymské války. A v té době zase, co se stalo, srbské knížectví už mělo plnit zuby těch nastěhovaných Albánců po krymské válce, takže je zase vyloučilo. A někteří historici říkali, že byli vyhozeni. Oni byli vyhozeni, ale protože přišli jako výplody okupantů, kteří dělali bordel kolem oblasti, kolem Vraně. Ta východní krize potom víceméně se skloubila s rokem 1878, což byl Berlínský kongres, kdy Černá Hora a Srbsko získali oficiálně, že jsou status oficiálního státu, a což bylo velmi významné, což potom Rakousko-Uhersko později chtělo zlikvidovat, aby se Srbsko stalo jakýsi rakousko-uherský protektorát. V té době udělal tehdejší král Milan Obrenovič, který se prohlásil za krále 1880, mladíčky, ženy milující a hodně utrácející král, který potom musel víceméně vypudit, jeho zrovna tak trochu rozbařili syn Alexandr, který potom zahynul v atentátu a srbských důstojníků v roce 1903. A tady docházelo k určitému štěpení, protože dynastie Obrenovičů spíš federovala Rakousko. A tehda Rakousko-Uhersko už byl ten dualismus, a kdežto Karadžordževičové byli pro francouzský a pro ruský. Takže ti byli taky jako takový, řekl bych, národnější. V Bosně, co se odehrávalo, když Bosna, která očekávala jakousi autonomii, protože tam vládli
Turci normálně, Bosnu, protože stále byla neklidná, tak kongres v Berlíně přidělil Bosnu Rakousko-Uhersku, ale v tom, že oficiálně furt je jako sultánová zem, ale že tam budou vládnout podle svého a šířit civilizace Rakousko-Uhersko. Toto byla situace, která se velmi nelíbila obyvatelstvu Bosny a Hercegoviny. Tamnější, ta menší chorvatská katolická část to uvítala, protože dostali mocného ochránce ve formě Rakousko-Uherska, zatímco muslimové, kteří si tehdy říkali i Turci, i když to nebyla pravda, a Srbové byli velmi proti. A to byla první doba, kdy muslimové a Srbové válčili jeden s druhým proti rakousko-uherské armádě. Obzvlášť veliká bouře byla v roce 1882, protože Rakousko-Uhersko zrušilo svůj slib, že nebude odvádět vojáky, hochy z Bosny a Hercegoviny do své armády. Ty boje trvaly velmi dlouho, takže Rakousko-Uhersko muselo nasadit 4 i více divizí. Řádově do 100 000, říkali 50 000 až 100, a boje byly velmi krvavé a mám záznam, kdy Ibrahim Čengič, muslimský velitel, se dopisuje se srbským velitelem Kovačevičem, jak budou bojovat proti rakousko-uherskému armádu. Byly to velmi krvavé boje a prý v té době vznikl název Maglajs, protože je významná bitva mezi bosenskými vojsky, to znači těmi pravoslavnými a muslimy z jedné strany a rakousko-uherským u Maglaje. Byl tam nepořádek a takže od té doby vznikl výraz Maglajs, že bordel prostě v něčem nepořádek a podobně. Jenom musíme si ještě ujasnit situaci muslimů v Bosně a Hercegovině. V Bosně a Hercegovině vlastně oni muslimové jakožto takový nejsou Turci, to byli lokální východní nebo většinové srbské obyvatelstvo a na západě spíš chorvatské. A za dobývání Mehmeda II. Dobyvatele, arabský Al-Fatiha, to bylo v 15. století, on žil od roku 1451 do 81, než umřel údajně na choleru, na nějaký průjem. Takže on zlikvidoval Srbsko 1459, Bosnu a Hercegovinu o 3-4 roky později, která padla, a potom i Hercegovinu, než zemřel. A část tamního obyvatelstva přijala islám, protože věděli, že se budou mít dobře, kdo bude poslouchat, stane se synem sultánovým a bude se mít dobře. Takže část ne příliš veliká, řekněme u Albánců prakticky všichni, kromě malé části pravoslavných u řecké hranice a katolíků u severní hranice, Albánci přijali téměř všichni islám a tím pádem byli do určité míry federovaní od strany Turků, takže byli i velicí vezírové neboli předsedové vlády v té oblasti. Z řad Albánců představovali osobní gardu sultánovu, takže byli velmi mocní a ku podivu, když došlo k povstání mladoturků, už začátkem 1908-9, tak mladý albánský důstojník z bohatého šlechtického rodu, který držel pistoli u sultánovy hlavy, aby podepsal, že přistupuje k reformám, jak se tomu říkali, tak to byl budoucí významný albánský státník a srbský přítel Toptany, který měl přátelské vztahy s předsedou srbské vlády Pašičem a dal mu svoje čestné slovo Besu, takže celou válku podporoval a chránil, pokud měl ty možnosti, to srbské obyvatelstvo. No a teď ti muslimové, kteří vznikli tak ještě z té doby Al-Fatichové, nebo dobyvatelové z toho 15. 16. století, dávali veliké množství vezírů a jeden z nejznámějších takových těch potůrčenců byl Mehmed
Paša Sokolovič, který se udržel asi 17 roků v funkci velikého vezíra, neboli předsedy vlády, a než ho zabil sfanatizovaný derviš. Srbský národ, který pocházel z mocného Dušanova císařství nebo z království pozdějších, které bylo na vysoké kulturní úrovni a jak říkají zdroje, zatímco rytíři ze západní Evropy jedli většinou rukama, tak v klášterech, a sám jsem viděl v klášterech Dečany na Kosovu, že používali nože a vidličky, jakýsi napíchadla lžice. Takže to vytýkali, říkali, vy se nevytahujte na západě, neměli jste tolik ničení, neměli jste 500 roků tureckou okupaci, takže dokud jste vyházeli kosti za sebe, my jsme jedli s nožema a s vidličkama. Jenomže ti turečtí okupanti měli v nich věrné sluhy a část i z těchto potručenců se chovala poměrně slušně. V roce 1898-99 vydalo státní nakladatelství v Bělehradě knihu diplomatické korespondence mezi tureckým ministrem zahraničí Tevfikem Pašou a předním srbským intelektuálem, který představoval velvyslance, nebo já nevím, jestli už tehdy byli velvyslanci, v Cařihradě, Stojan Novákovič. Je to nevelká knížička, která ukazuje tu korespondenci, ty dopisy a hlavně jako doplněk, kde Stojan Novákovič líčí strašné zločiny, kterých se dopouštějí Albánci na pravoslavném obyvatelstvu, slovanském obyvatelstvu, vraždy, znásilňování a tam bylo velmi takový zlý zvyk, že unesli dívku do albánských krajin, tam se musela vdát, co jiného měla holka dělat a tak ta kniha je plná a to bylo jenom za 1-2 roky, protože normálně to křesťanské obyvatelstvo se bálo si stěžovat, protože věděli, že jim bude ještě hůř. To znamená, že to obyvatelstvo v celé té oblasti bylo naelektrizováno a těšilo se, že jednou přijde ta válka a ta válka byla v každém případě, že bude na straně, že jim budou pomáhat Rusové. Protože Rakousko-Uhersko by je jenom převezlo a nutilo je pravoslavný příbrat, aby se sice uznávali papeže, ale mohli si udržovat pravoslavné zvyky. Takže to bylo a ta elektrizace potom vyvrcholila, když se přibližovala k balkánské válce, protože to byla válka, na který se ten lid těšil, doslova. Jak to vypadalo v té době v Bosně a v Hercegovině? Hodně se říká rozdvojenost toho obyvatelstva, ale v té době organizace Mladá Bosna, která vznikala ze studentů, z mladé inteligence, znali dobře Masaryka, o tom mě zase vykládal můj tatínek, který se s nima seznámil za světové války jako rakousko-uherský důstojník a oni mu důvěřovali, tak věděl, kdo pomáhal Gavrilovi Principovi a podobně. A v té Mladé Bosně byli katolici, muslimové a Srbové, pochopitelně. Takže jeden třeba z atentátníků na France Ferdinanda byl Mohamed Mehmed Bašič, který o sobě říkal, že je Srbem muslimského náboženství. A toto byla jedna z příčin, abych tak řekl později, proč Tito udělal jako bosenský národ, což byl nesmysl, protože to byli Srbové nebo částečně i Chorvati, kteří přijali islám. Takže a řada z nich byli hrdí na ten svůj původ, takže ještě i některé staré pravoslavní zvyky udržovali. Potom viděli jsme tady Jukič, Chorvat, mladobosňák, který spáchal, ten zavraždil policajta jakýhosi a byl zavřený. No a potom pochopitelně Srbové tam v té Mladé Bosně hráli jakousi hlavní roli. Můj bratranec mojí maminky studoval bohosloví v Prizrenu.
Tam byla slavná bohoslovecká škola, která byla založena polovinou 19. století jedním bohatým srbským obchodníkem, který obchodoval hodně s Ruskem. A strýček Bogdan v tom zrovna absolvoval v roce 1912 a měl dvě možnosti. Vrátí se do Sarajeva, odkud pocházel, a může se stát buď to učitelem nebo knězem. On se ani jedno, ani druhý si nevybral a odešel k četnickému vojvodovi Bogdanovi Tankosičovi, který velel četnickým skupinám, patriotickým skupinám, kteří bojovali proti okupantům. Voja Tankosič byl taky majorem srbské armády. A Voja Tankosič, když Rakousko-Uhersko přepadlo Srbsko, tak bojoval, včetně mého strýčka, v oblasti kolem Driny jako první útok. Srbsko první rok senzačně odrazilo, Oskar Potiorek dvakrát strašně dostal na frak. Poprvé to byla bitva na Dceru a potom velká bitva na Kolubaře a horském masivu Suvoboru. Tehda byly 10 000 rakousko-uherských vojáků zajatý, moře kulometů, kanonů a všechno a dvakrát dostali na frak. Proto také v roce 1915, když Itálie zradila své rakousko-uherské spojence, ale nejdřív tajně, prováděli tajné rozhovory v Londýně na jaře a Srbsko jako první veliká vítězství byla na jejich straně, tak dostalo návrh, že dostane kompletně Bosnu a Hercegovinu oblasti většinovým obyvatelstvem pravoslavným v Chorvatsku, to znamená ta krajina, která byla prakticky odsrbizována v roce 1995. A tehda to bylo po těch vítězství. Ovšem tehda, aby zachránilo Rakousko-Uhersko, padlo do Srbska obrovská armáda německá, vedená von Mackensenem, a Bulhaři vpadli ještě dozad a následkem toho potom Srbsko se stahovalo, ale nikdy nekapitulovalo. Před strašidelnou zimu v Albánii tehda se udává, že zemřelo asi 100 000 lidí, asi 70 000 vojáků a podobně. Ale vraťme se ještě k těm událostem, co byly na Kosovu a Metochii. Když v tom vítězném roce, když byla ta východní krize v roce 1876, 77, 78, srbští vojáci se dostali na Kosovo taky, ale museli se potom stáhnout podle mírové domluvy. A jak zbožně se slzami v očích klečeli před Gračanicou, před chrámy, který vystavil král Milutin a podobně. No a patriotismus, víte, tehda někdo dneska brojí proti nacionalismu, který je špatný, když je přehnaný, pochopitelně. Normální patriotismus, který uznává právo na svébytnost těch druhých, tak je normální a vždycky ho pokládám za správnou cestu, protože nebýt toho patriotismu, tak v Praze mluvíme německy a v Bělehradě by se mluvilo turecky. Víte, takže to je. A všichni církev, lid byl kompletně sjednocený. V tom 1912, když se chystala ta balkánská válka proti Turecku, tak lid si to přál, těšili se na válku, že se konečně pomstějí za těch 500 roků poroby. Tam koncem 19. století takový škrábanec na poměrech mezi Bulharskem a Srbskem vznikl v údobí, když Rusko strašně federovalo Bulharsko a udělalo veliké Bulharsko, které by mu připadla většina Macedonie, východního Srbska a podobně. A v té době došlo k takové nešťastné válce mezi Srbskem a Bulharskem, která byla krátkodobého trvání. Tehdy srbská armáda dostala na frak, protože lid si tu válku nepřál. A od té doby vznikla určitá animozita a Bulhaři dostali německého knížete za svého krále po osvobození, protože oni si
tehda Bulharsko vlastně vzniklo teprve za té východní krize v tom 1876-78 a Srbsko už zase bylo už oficiálně knížectví od toho berlínského kongresu a už i předtím víceméně ty Turky vypudilo ze země a musíme si zapamatovat významný datum 1867, že poslední turecké garnizony za knížete Michala, který byl velmi schopný obranovič a byl osobním přítelem našeho Františka Zacha a Zach pro něho dělal řadu diplomatických misí a taky byl jeden z prvních srbských generálů František Zach. Za války potom přišel o nohu. Takže na jeho hrobě vždycky srbští šéfové, knížata, králové mu dávali na jeho hrob věnce. No ale ta balkánská válka, když se chystala, tak všechny Řekové, Bulhaři, Srbové a Černohorci šli do války. V té době Srbsko bylo zde u nás v Čechách i na Moravě velmi populární. Spisovatelé jako Holeček psali krásné věci o černohorských hrdinech. Marko Miljanov se stal oblíbencem českého lidu a náš malý Čermák tehda si dělal Přátelé v Černé Hoře, dělal krásné obrázky, které jsou do dneška celkem známé. No a přišel pan profesor Masaryk, který si velmi vážil Juhoslovanů a měl obzvlášť vřelý vztah k Srbům a málo kdo poměrně ví, že on navštěvoval ještě před světovou válkou první opakovaně Srbsko a u Bělehradu měl jednoho sedláka, nějakého velkého sedláka, svého pobratyma. To je pobratřenec, který ho, myslím, dvakrát navštívil. Bohužel nikde jsem se nedovedl dovědět to jméno, ale to je skutečná pravda. No a tak začala válka, strýček Bogdan v četnické oddíle vojvody Tankosiče bojoval na té Dryně a potom ten statečný velitel zahynul. Vojáci ho nechtěli nechat pod rakousko-uherskou okupaci a tak ho odnesli jeho tělo do vesnice na sever od řeky Západní Morava, kde ho potom pohřbili. Strýček Bogdan, který má i v rodině, nezdržuju. Ještě chvilku má. Dobře, ano. Který potom si dostal za velitel dalšího četnického vojvodu, nebo maršála, to byl takový největší vojenský titul u četníků, patriotické organizace, u vojvody Vůka. No přišla balkánská válka, kdy lid šel nadšeně. A tady musím zase pochválit mladočechy, že Václav Klofáč před bitvou u Kumanova přišel jako vyslanec přátelení k bratrům Srbům a tam ho přivítal princ regent Alexandr. Bratrsky se objali, tak jak ličejte. A myslím, že byl i přítomen vstupu srbské armády, když osvobozovala Skopje. No a balkánská válka roznesla Turky jako na kopitech. Ovšem největší úspěchy měla srbská armáda, potom i Černohorci. Bulhaři taky byli úspěšní, ale Srbové museli pod velením tehda nejdřív generála, potom vojvody, jako schopného vojáka, putníka, při osvobozování Edirne, neboli Adrianopole. Skončila válka a Bulhaři byli naštvaní, že dostali méně z těch 130 000 čtverečních kilometrů, než očekávali, že méně dostali, než očekávali a proto v červnu, to už když vpadli do tábora srbské armády a řecké taky. Takže přepadli i Srby, i Řeky, aby jim odebrali ty pozemky a došlo k bratovraženému boji. Bitva u Brigálnici, což byla v oblasti dnešní Makedonie, vlastně východní Makedonie, tam obě armády, i řecká, i turecká, teda i srbská, i bulharská, velmi statečně bojovaly. U Srbů nesla tíhu Drynská divize a Bulharu Rilská divize. To bylo většinou na nůž boje. Ale nakonec Srbové válku vyhráli.
Řekové taky porazili nakonec Bulhary a Rumuni, staré vyžírky, kteří na balkánské války proti Turku nešli, vpadli Bulharům dozad a vzali jim do Bruču. A od té doby se nemají rádi, protože jim obsadili pod... A jinak Turecko bylo poraženo a bitva na Kumanovu se pokládá za pomsta za Kosovo. Takže říkalo se za Kosovo Kumanovo a za porážku od Bulharu od Světlice Bregalnica. Bregalnica to byla ta řeka, kde Bulhaři byli poraženi. A tam potom došlo už k jakési třenici mezi nima. Černorci taky dostali solidní díl, dostali Skadar a tak. No a potom se už přibližovala světová válka a král bulharský bohužel fandil Rakouskou-Uhersku, takže bylo vidět, že asi on bude-li válka, nebude. Porážku Turecka, která vyvolala veliké nadšení v Čechách, v slovanských zemích, vyvolala zděšení ve Vídni. Protože oni mysleli, že že bude poraženo, se rozpadne a podobně. A tak říkali, že teď přišla pravá chvíle, kterou měl vybrat jejich šéf generálního štábu, který Konrad von Hetzendorf. A tak se chystala první světová válka, mládež v Bosně se chystala v patriotických organizacích, mezi nimi byli Gavrilo Princip a potom se to už semlelo. Děkuji. Zdravím obzvlášť našeho vzácného hosta Štefana Fischera, který je z Rady vlády pro národnostní menšiny České republiky a který je tam za romskou menšinu. Tak já teda děkuji. Já jsem si připravil dost obsálou, protože jsme měli mít jednání jinde, tak jsem to naplánoval do 3 tady. Ale já bych chtěl, jako jelikož tady kolegové mluvili o historii Srbska a o vzniku Sarajevského atentátu, tak bych chtěl jenom připomenout, že nikde nejsou v historiích jako zaznamenáno i o podílení se Romů, jak na tom atentátu, jak se na tom podíleli, jak to připravovali, pomáli. Máme my ve záznamu v archívě, kde tam je Goran Bogdanovič, který se podílel a pomáhal právě ten poslední atentát, který se povedl na Ferdinanda, takže se tam podílel. Nikde to není v žádný knize, nikde popsáno. Máme to i v muzeu romské, kde je, že podíleli se na atentátu a pomáhali prakticky až do konce a že byli při útěku i zastřelení. Takže jenom tak kratičce bych napravil tu historii, protože romská menšina, která je na Balkáně taky ve velkém výskytu i v Srbsku. Takže tam akorát jedině, co můžu říct, že se tam přiklání, jelikož Romové jsou ve valné části křesťaní, římskokatolický, tak tam se to vyvíná jako i v Rumunsku, i na Balkáně, v Srbsku, že se přidělí k islámistům a pravoslavní. Ale jsou i islámisté, jo? To máme zjištěno, pane Vdolečí. Takže tam je jak kolikož ta Rakousko-Uherská, a jak máme už záznamy, že přes 600 let Romové se vyskytují ve střední Evropě. Samozřejmě, že tam migrovali a zúčastňovali a ve valné části zůstali i na Balkáně. A to je Srbsko, dnešní doba Chorvatsko, Makedonie, Bulharsko a dál potom do středních Čech, do střední Evropy, kde migrovali a zůstávali samozřejmě kvůli své bytí a v určité formě taky vyhnání. Byli vyhnáni na okraj společnosti, kde kočovali a jelikož v romském národě je takový ten, nevím, jestli je to jenom romský, dneska se setkáváme i s Čechama, který migrují do Ameriky, všude, do Evropy,
Ne jenom jelikož média to píšou, že Romové migrují, Kanada, Anglie. A není to pravda, já jsem zaznamenal, že tam je třeba 5% Romů a 90% jsou Čechů, Slováků a tak dále. To myslím typ z většinové společnosti. Ale aby jsme se vrátili k tý Balkánu, tak tam jako i v Rakousku-Uhersku za vlády Marie Terezie, kde to vznikalo, takže tam Romové se podíleli i na těch válkách, Bulharsko, Rumunsko a Srbska, makedonská válka. A tam valná část, která byla dopravdy pro tu srbskou část, kde se cítili doma a přičlenili se k tomu, aby se tam nějak osvojili a vymanili se prakticky z těch područí. Ale nikde to na moji lítost není zaznamenáno, tam je to všeobecnění. Ale Romové se podíleli i na těch válkách a těch převratech i těch určitých historických věcí. Mě to i potěšilo, jelikož když se dostaneme na první světovou válku, tak tam valná část Romů taky padlo. Tam byli normálně braní, i násilí, aby šli bojovat. A nemluvě už u druhé světové válce, kde byly koncentrační tábory a byli vyhlazováni už Hitlerem. Takže jestli mám takovou tuhletu demokratickou část, tak bych dopravdy dal vědět, že beznámost, že i historici se určitý části mýlí a nejsou zaznamenány určitý věci, které je. My se chystáme, že něco takového toho historického s určitýma lidma připravujeme, kde vezmeme právě i od té první světové války, od toho, já jsem rád poděkoval, že mě přizvala paní Kubešová, že bych tam tohleto jako řekl, že i historické věci o romské části obyvatel, kde jsou ve valné části v celé střední Evropě, že migrovali, dneska už dost velké části na Slovensku i v Čechách zůstávají a jsou rozděleni na moravský Roma, český Roma a balkánský Roma. To je ta valná část. Takže bych chtěl napravit trošku historii, nic proti vám, vážení kolegové, máte, ale rád bychom to tam dali. Máte úplně právo, protože třeba na Kosovu Romové jsou z velké části oběti těch militantních Albánců, UČK, kteří mordují Srby a mordují Romy. Právě to chceme dát. Kosovu patří mezi bohatší vrstvu a za války první světové války bylo známo, že Romové bojovali statečně v srbské armádě. No, nikde se to nezaznamená, že by to tam bylo přímo takhle citováno. A proto to říkám. Proto jsem řekl, že nic dopravdy, vy jste to zverubně všecko dokumentovali máte, ale dopravdy mě mrzí, že tam není ta romská menšina zaznamenaná. Takže ještě bych to vzal závěrem, jsem rád, že jsem zde a že trošku můžu napravit i taky hrdosti Roma a zároveň předsedou strany rovných příležitostí, kde budeme kandidovat do Europarlamentu a chceme napravovat určité věci. Doufám, že se tam dostaneme a paní Kubošová ví, že její jako člen rady vlády i jako přítel se rádi spojujeme a děláme určitý jevy i spolunárodností, kde vytváříme přátelskou atmosféru. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu Fischerovi a doufám, že se v rámci i romské menšiny, na ty druhý, jako bych řekla, v ostatních národů lidů najdou historikové, které to se píší vůbec tu problematiku Romů a jejich válče, teda účasti v dějin, světových dějinách.